V 19. století přichází do Skotska průmysl. Whisky dobývá Evropu a její vývoz raketově stoupá. Je to doba velkých změn, nejistoty a konkurenčních bojů. Abyste dosáhli bohatství a slávy, musíte využít veškeré schopnosti svého klanu. Na proměnlivém trhu uspěje jen správný odhad, nabídky a poptávky. Bojujte o ta nejlepší území a nejhodnotnější zdroje. Vyrábějte zboží ze základních surovin. Spřízněnost se zimi klany vám umožní kupovat místní výrobky se slevou. Vaši sousedé to však nenechají jen tak. Vyjednejte si ty nejlepší kontrakty na import a export. Pamatujte však na konkurenci. Nejméně dovážené zboží je totiž to nejcennější. Díky modulární mapě, 8 různým klanům, budovacím destičkám a destičkám přístavu, vaše hra nebude nikdy stejná. Zažijte rozkvět zemědělství a průmyslu, výroby a obchodu, tradic a změn. Připojte se ke starým klanům Kaledonie.